Společnost Urbanista přišla po nějaký době s dalším takovým tím solárně světelně poháněným zařízením. Po sluchátkách Phoenix a Los Angeles jsou tady, nebo je tady reproduktor Urbanista Malibu, který si myslím, že posouvá takovou tu samodobíjecí hru zas o kus dál. Když se na Malibu podíváme, tak musím říct, že to je na první pohled docela robustní reprák. Není úplně tak těžký, ale není lehký, váží něco okolo 1,2 kg, je vyrobený z plastu, samozřejmě plastový tělo kostra, nějak plasty viditelné jenom ze spodu, hrany a všechno, co je viditelné, tak je buď potažený textilem, který je repráky, nebo je tady tvrzená guma, takže nemusíte se bát toho, že by se vám rozbil při pádu na zem. Neházejte ho samozřejmě na zem, ale nemusíte se bát. Mimo to je tady taky IP ochrana IP67, takže můžete ho ponořit do vody asi do 1 metru na, nevím, pár vteřin, jakože půl minuty, mám pocit, že to je. Každopádně ne, že hodíte do bazénu a budete si tam pouštět hudbu, je to spíš o tom, že vám tam spadne, tak ho ne až tak rychle vylovíte. Jo, a nepoškodí se vám, bude každopádně hrát dál. Jinak, když se na něj podíváme kolem a kolem, tak zase tak moc na něm není. Máme tady tlačítka na ovládání, které jsou vlastně vložený do toho gumového okraje, což se mi líbí, je to takový nenápadný, přitom je to dobře viditelný, ovládání hlasitosti, pouštění, přepínání nějakých režimů a tak dál. Zezadu máme C-čko pro dobíjení, máme tady lanko, byste si to mohli někam zavěsit, aby to bylo přírodní trošku, a máme tady power button. Toť víceméně všechno a podíváme se na to nejdůležitější, což je tady ta dobíjecí folie. Ta vrstva se následně jmenuje Powerfoil, je od společnosti Exceder a je to de facto stejný materiál nebo stejná věc, která je na těch sluchátkách Phoenix a na těch Los Angeles. Jsou to, vypadá to jak nálepky, jako když si dáváte ochranný sklíčko na telefon, něco podobného. Není to úplně tak ohejbatelný a tak dál, hůř se to prý tvaruje, nicméně může se z toho udělat až takováhle velká solární světelná nabíjecí plocha. A já musím říct, že to je poměrně obdivuhodný. Proč je to obdivuhodný, vám hned řeknu, protože tady ta ploška, nebo tady ten samodobíjecí prostě ta featurka, když to čerpá sluníčko, světlo, můžete to nabíjet jak venku pod přímým světlem, kde to bude docela kopat dost, nebo i tady pod tady studiovým světlem, kde to pojede, když uvidíte, jo, jako energie doopravdy málo, to bere z toho světla, ale bere to nějakou energii, tak dokáže to životnost reproduktoru za těch ideálních podmínek, kdy venku je neustálý, jste sluníčko silný, jste u moře nebo na horách, tak to dokáže za celý den prodloužit až o 50%. To znamená, kdy tady ten reproduktor má výdrž nějakých 20 hodin, tak údajně by se měl dostat až na 30. A já to můžu potvrdit asi, protože já jsem ho nechal na sluníčku 2 hodiny a za tu dobu mi výdrž té baterky, kterou mi hlásila aplikace, stoupla prostě o hodinu. Takže jo, jako za 2 hodiny, když si to spočítáte za nějakých těch 24 hodin, tak teoreticky by se mohlo to dostat na nějakých těch 12, když vezmeme nějakou tu tmu, že a tak dál. Tak si myslím, že na těch jakože 10 doopravdy, 8, 10 se pohodlně jako naprosto dostanete. Těch udávaných 20 hodin je samozřejmě při ideálních podmínkách, když budete si hrát na 50% hlasitost a tak dál, nebudete si dělat saviky. Nicméně, abyste možná ještě trošku víc ušetřili, tak reproduktor má speciální power saving mod, který obětuje kvalitu hudby za účelem toho, aby prostě ten reproduktor víc vydržel. Takže bude míň nabasovaný a bude takovej ploší, zastřenější ten zvuk, je to doopravdy spíš o tom, abyste měli nějakou tu kulisu na delší dobu, než abyste si tu hudbu skutečně v ten daný moment brutálně užívali a prožívali. Pokud by vás to zajímalo, tak jednotka, která je uváděná při tom měření, nebo kolik to čerpá energie, nebo z toho sluníčka světla, tak je to v miliwatthodinách. Když jste venku na tom přímém sluníčku, teď jsme to tady natáčeli před 2 hodinama u nás na centrále venku, tak vyšplhalo se to doplna na maximum až na nějakých 150 miliwatthodin, což je super, najednou to naběhlo, začalo to pumpovat tu energii a za těch 10 minut se to nabilo o tak 8 prostě minut navíc. Skvělý. Nicméně, tady v tom studiu, když to vezmu a jsem pod světlama, tak mi to ukáže 5 miliwatthodin. Takže vidíte, že docela záleží na tom, jak je to sluníčko jako prudký. Můžete to pustit tady před nějaký to světlo a bude tam lítat třeba 30-40, každopádně venku je to nejlepší. Říkáte si, možná si řeknete, bože, to je blbost, ale není. Jo, mít si dobíjecí repráč se solárním panílkem je podle mě skvělý, určitě to oceníte, když budete někde na horách stanovat na nějaký túře. A výhoda je,
že ho nemusíte mít zaplay, aby se to dobíjelo. Samozřejmě logicky dobíjí se to celou dobu, takže když se dáte na batoh, bude vyplay, co tam přivážete, stále to bude čerpat tu energii a prostě dobije se vám na nějaký to večerní, například poslouchání. Takže já si myslím, že tohleto je skvělý a právě za tady i tím účelem si myslím, že je ten reproduktor postavený. Abyste se ho vzali někam na túru, k bazénu, abyste se ho prostě vzali na nějakou tu akci, party a tak dál, kde ta hudba nehraje úplně tu největší roli, ale spíš jde o tu jakoby největší hlasitost a případně i samozřejmě to, jak dlouho vydrží. Což nás přivádí zároveň takovým oslým můstkem ke kvalitě toho zvuku. Ten reproduktor má 2 10W měniče, má taky 2 pasivní radiátory, má podporu kodeků SBC a AAC, protože podporuje připojení pouze Bluetooth 5.2, takže k těm high-res kodekům se tady úplně tak nedostanete. A musím říct, že hraje průměrně až nadprůměrně. Když ho zapnete, nemá úplně moc basů, nečekejte od toho nějaký brutální drum and bass nářez, něco takového, že byste si pustili Prodigy nebo Pendulum. Úplně ne, je to spíš takovej plošší, doopravdy průměrnější zvuk, ale já si myslím, že to tady absolutně nevadí, protože za mě si tady Urbanistu Malibu nekoupíte kvůli tomu, abyste měli audiofilský reproduktor. Koupíte se ho v první řadě proto, že vás zaujme, že má to solární napájení, tu možnost toho solárního napájení. Samozřejmě můžete ho dobít z 100C, čemž je na začátku, ale ten solár je ta hlavní devíza, to, o co tady běží. Ta hudba je pak pro mě aspoň v ten moment jako docela dost druhotná. Jak jsem říkal, basově na tom ten reprák není nejlíp. Umí rozhodně kopnout, když to nastavíte na bass boost, tak sem tam pošle nějakou tu ránu, ale musíte to právě přehodit v tom equalizéru. V základu to moc neumí. Důležitý je to, že to má tady to udělátko, že to prostě umí dobíjet, zvuk je vedlejší. Není špatný, ale možná byste za tu cenovku, která je 4200, 300, 4500 podle toho, kde se douknete, tak byste možná čekali zvukově něco lepšího. Vy asi budete rozladěný, já to chápu, proč to není úplně nejlepší a nezlobím se. A kdybych ho měl, tak ho určitě na zahradu, bazénu tak používám, protože je odolný, je robustní, když ho dám dítěti, nebojím se, že ho rozbije. Navíc na té zahradě se mi i dobije, jako proč ne, a ten zvuk jako doopravdy není špatný. Je průměrný a že je něco průměrný, tak to neznamená, že to je špatný. Dostali jsme se k soundtestu, který jsem měl teda nějak jako, že se pokusím inteligentně vložit. Pustíme si nějaký synthwave mixíč. No, copyright samozřejmě. Tohle je zhruba 50% úroveň, je to defaultní equalizer režim. Přepli jsme na speech, je to takový víc konzervoidní, bych řekl. Bass boost, je vidět, že to docela jako zhoustlo. A naposled je treble boost. Jak můžete slyšet a podle Matyho tanečního stylu můžete i vidět, že není to vůbec špatný. Já si myslím, že to hraje trošku nadprůměrně. Každopádně myslím si, že ta hudební stránka není úplně jako to nejsilnější, to na co se tady lze zaměřit, spíše to ten fakt, že to dobíjí tu energii z toho sluníčka a z toho světla. A úplně poslední věc, kterou tady dneska máme, je aplikace. Urbanista má takovouhle velice jednoduchou apku. Tady vidíte, jaký máte režimy. Máte normální a power saving, když to přepnete dál, máte, kolik to čerpá energie, ten reproduktor. Když to posunete dál, máte equalizer. Vidíte, je tam bass boost, speech, treble boost. Když opět posunu dál, tak to je všechno. Automatický vypnutí reproduktoru, když se s ním nic nedělá po 30 minutách. A tím to hasne. Jednoduchá aplikace, jednoduchý vlastně žádný nastavení, tak se mi to líbí. 4 karty, které řeknou vlastně všechno a můžete u toho sledovat právě to, o kolik se vám dobil, jakou máte výdrž, což si myslím, že je nejpodstatnější. Takže je to easy, je to blbůvzdorný, je to možná i líný, ale mně se to líbí, je to super ta aplikace. Tudíž sečteno a podtrženo, Urbanista Malibu je za mě velice líbivý repráček, ano, stojí 4500, prostě cena, která prostě nemusí být pro všechny líbivá. Ano, nemá ani tak parádní zvuk, ale je fakt odolný, není až tak těžký. Má to poutko, který si můžete jako zavěsit, a má to solární nebo nabíjení skrze to světlo.
což je ten největší bonus, což je to, proč si ho koupíte. Jako pokud je vám to jedno, že se umí sám dobíjet, tak si koukněte prostě po jiném reproduktoru, tohle není pro vás. Ale pokud vám jde primárně o to, abyste ho právě mohli tahat někam na nějaký ty túry, tak si myslím, že to je naprosto dokonalý. Tak, pro dnes je všechno, já vám děkuju za sledování, opět dejte like, odběr, zvoneček a tak dál. Napište komentář, jestli se vám ten reproduktor líbí, co si o ní myslíte. Uvidíme se někdy příště.